Digitalizace stavebního zákona, to je téma dnešního dílu pořadu vaše peníze. Vítám vás. Místo desítek žádostí bude stavebníkům stačit díky digitalizaci stavebního řízení jediná, kterou vyplní v intuitivním formuláři, jenž ho provede celým procesem. To slibovalo na svém webu Ministerstvo pro místní rozvoj ještě před spuštěním nového systému. A jak to dopadlo, když se systém rozjel? Česko od včerejška přešlo na elektronické stavební řízení. Nicméně, jak už to tak u nás bývá, nic se neobešlo bez komplikací. Podle zástupců Združení tajemníků městských a obecních úřadů České republiky je celý tento systém nefunkční a přinesli hned několik argumentů. Například, pokud se podle nich přihlásíte do toho nového systému pomocí identity občana, tak i tak musíte vyplňovat své osobní údaje. Dále nelze vyhledávat v celém systému podle katastrů, podle ulic, podle obcí a obecně to vyhledávání má být velice kostrbaté. Uběhly necelé dva měsíce a systém má stále velké mezery. Pracovníci stavebních úřadů zvažují výpovědi, v ohrožení je stavební trh a celkový rozvoj infrastruktury v České republice a dokonce hrozí i to, že se někteří žáci nevrátí do lavic rekonstruovaných školních budov, protože bez kolaudace není ze zákona možný vstup do objektů. Co všechno v systému není funkční, na to se ptám prezidenta svazu podnikatelů ve stavebnictví Jiřího Nouzy. Já bych chtěl říkat, co všechno v tom nefunguje, protože to si myslím, že těch věcí třeba i drobnějších tam bude celá řada. a Pro mě asi nejdůležitější, co z tom globálním pohledu je potřeba řešit, je vznik nebo potenciální vznik právní nejistoty s ohledem na probíhající stavební Řízení. Jaké problémy by to mohlo lidem, kteří chtějí stavět nebo kolaudovat, přinést? A proč je vlastně celý systém povolování a kolaudace pomalejší? Podle toho, co o tom vím, a měl jsem možnost to vědět s městským úřadu tak nemusí být všechny postupy, které zvolí pro to, aby daný kon končili, tak nemusí být zcela souhru s zákonem a potom to by mohlo v tom budoucnu vyvolávat vlastně otázky v tom přezkumném případném přeskumném řízení, což by znamenalo, to, to znamená tu právní nástup. A my si myslíme, že to je zásadní věc. A teďka se zase omlouvám těm úředníkům, nefunguje stotožňování osob cizích státních příslušníků, být parcelního čísla nebo nějaké další věci, což samozřejmě tu práci významným způsobem stěžuje. Oni to řeší tím, že mají vlastně, když to řeknu, velmi zjednodušeně dvě obrazovky na jednom běží starý systém, pomáhají si v tom starém systému. To je, asi bych řekl, popis velmi stručný té situace, tak jak nebo jak Jaké konkrétní problémy teď musí úředníci řešit, aniž by je sami zavinili. Vlastně mají kontrolu nad dodržováním uh, lohu například mají problém s doručováním uh, vlastně těch. Uh, těm dočeným osobám, které by měly být ze zákona osloveny. To, byly, to třeba byly dvě věci, které jsou poměrně významné z hlediska legálního průběhu toho správního řízení. Velcí investoři a developeři podali většinu žádostí o stavební povolení nebo kolaudace do konce června ještě podle starého systému a s ostatními projekty teď raději čekají, hlavně prý proto, aby se vyhnuli problémů. Do stavebních řízení se tak dostávají hlavně menší stavby, zejména rodinné domy. Tím se ale zastavuje stavební trh u nás. Je podle vás v tuto chvíli řešením, aby jsme se vrátili k tomu původnímu systému, který fungoval do 36. Pí? Nám jde o to, Vracet se zpět ke starému zákonu je nám celkem hostejné, jaký systém tak či která obec nebo úřad stavební používá. Důležité je, aby byli schopni se pohybovat v mezí zákona, abychom skutečně eliminovali to riziko s, tím, s, s těmi následnými přeskumy. A my si fakt myslíme, že to je jako vážný problém e, a je potřeba tu právní nejistotu co možná nejvíce snížit. My se tématu budeme věnovat dál, ať už v našich zprávách nebo tady v pořadu vaše peníze. Dnes už je to ale všechno. Zásleduje počasí, tak se dívejte. Já vám přeji hezký zbytek večera.